Takže čau lidi, dneska jak vidíte, jsme na Clash of the Stars, jsem tady zatím sám, Leo je ještě někde v zácpě, takže na něj čekáme. Nikdy tady nejseš sám, nikdy. Nikdy, mám tady svoji partu kuku a zeptám se tady první Luktumy, na jaký zápas se, kámo, utěšíš nejvíc? Kámo, tohle ta otázka je velice jednoduchá, je to Max Green, kámo. Skvělé. A ještě něco? Hele, asi nic, jenom těším se, až to všechno začne, protože jako je tady fakt lidí, jako fakt neskutečně, takže se těším na tu atmosféru a na to, až vybučí Tadeáše Veselýho. Jo, samozřejmě na Tadeáše, doufám, že budete všichni taky řvát, tlustá, samozřejmě. Mám tady ještě Honzi, mám tady ještě Honzio Michálka, ty se těšíš na nějaký zápas nejvíc? Já se nejvíc těším na Huhu a s Kotlárem, protože jsem slyšel, že Huhu nasadil comeback, že byl 6 let teďka na Bali trénovat a že má jak kdyby kope samý high kicky, takže se na to fakt těším. No, mám stejný asi názory jako kluci, samozřejmě I am with Max Green, jak už jsme několikrát řekli, a půjdeme najít ještě nějaký další influencery a zeptáme se jich, jak to vidějí. Tak jo, mám tady dalšího hosta, tady jménem Obr. Obr, čau. Je to, teď se právě oznámilo, že to bude účastník Clash of the Stars 5. Obr Smidary jinak. Jak se na to těšíš, na ten zápas? No, vůbec nevím, co ti mám na to odpovědět, jsem se docela v prdeli, jsem totální amatér. Rád jdu na pivko s kámošema, ale udělám pro to všechno, no. Bude to show, myslím si, že by to mohlo být dobrý. Už mám nějaký tréninky za sebou, takže uvidíme, no. Super, a znáš tady nějaký lidi, který tady budou na této kartě, na komu fandíš? Znám 100% fajného, to je můj kamarád, takže tomu fandím. Kotlár nevadí, mě prostě nevadí nikdo až na jedno a to jmenovat nebudu, proto to fandím fajnému. Tak tomu, hele, tomu tady asi nefandí, tomu tlustýmu nikdo, tomu dementovi. Já jsem neříkal, že je tlustý, ale hele, je to zmrt, takže to si můžeme říct. Je to prostě zmrt a když je do rodiny, tak umíte zmrt. Přesně tak. Tak jo, kámo, přeju ti hodně štěstí do zápasu, budeme ti fandit. Pozvali tady Samuela Samakeho, abyste nás nepovažovali za rasisty, tak máme za sebou první zápas, co na to říkáš? Já si myslím, že to byl hodně čekaný zápas, protože já jsem čekal, že tak Lorenzo padne a bylo to super, já jsem ani nepostřehl, že to skončilo. A na jaký zápas se teď těšíš nejvíc? Jelikož se těším nejvíc na Kiki, protože že jo, jsme byli v Lighthouse, je to moje platonická láska a já doufám, že vyhraje. Takže i po zápase tímhle i zveš na rande, dá se říct? Ano, ano, Kiki, jestli vyhraješ, tak se spolu můžeme bavit na rande, jestli ne, tak se spolu bavit nemůžeme. Já tě zdravím, Karlo, samozřejmě děkuju, že jsi na mě udělal takhle chvíli čas. Chtěl jsem se tě zeptat, komu fandíš v Clash of the Stars? Máš tady nějakého favorita? Ty vole, tady je to samej favorit. Já nevím, jestli kolo jsou dneska zápasy, asi ne, ale to je, použel. To je můj favorit, ale já jsem původně přišel na zápas Grzná versus Pagy, to se bohužel z nějakých prapodivných důvodů není, takže uvidíme, jak si Filip poradí s novým soupeřem, protože to nikdy není jednoduchý mít na poslední chvíli jiného soupeře. To je pravda, shortnouty jsou velmi, velmi zrádný a já jsem se chtěl zeptat, myslíš si, že se Filip Grznár vyzná ve stravovacích návycích a celkově jako ve stravě? Rozhodně ne, rozhodně ne. Ať dělá, co dělá, tak mu to nějak funguje, ale asi je to nějaký úkaz přírody, protože nikomu jinému tohleto fungovat nemůže. A viděl jsi, jak vaří třeba v rychlovarný konvici? Rýži, těstoviny, i svíčkovou zkoušel. Ale to jsem neviděl, já jsem se bohužel v rychlovarné konvici jednoho času takového temného období mého života taky hodně navařil, ale já Filipovu dietu vůbec nesleduju. On je dobrý kluk, ale co se týče různých rad, suplementů, diet a tohle, otevřte si Google, neptejte se Filipa. OK, a chci se zeptat, jak se těšíš na tvůj vlastní zápas, který budeš mít s Matavajem v Liberci? Ale tak po delší pauze se vracím, tak se na to moc těším. Liberec miluju, protože jsem už tam párkrát nastoupil a je to vlastně součást mojí přípravy na ten velký zápas v Outdoor. My jsme tam zápasili spolu na Night of Warriors, ty jsi šel s tím
s tím Černochem, nevím, jak se jmenuje. Jo. Já jsem tam zápasil taky vlastně před tebou. Víš, že ta hala je vždycky dobrá, je vždycky naplněná, lidi fanděj. Já Liberec mám rád, takže tam se určitě vždycky rád vracím. Super. Já jsem se chtěl ještě na něco zeptat, ale zapomněl jsem na... Jo, kdy přijdeš do Spable Gymu? Hele, do Spable Gymu, já, protože jsem byl teďka dlouho nemocný, tak jsem dlouho netrénoval, pak jsem byl v Thajsku, teď jdu do Německa, ale určitě se tam rád vrátím, je to nejlepší posturářský gym. To je pravda, který v Čechách... protože tam trénuji i já si mohl dodat. Protože tam trénuješ i ty, a, takže já se tam určitě brzo rád vrátím a nám asi přeju, aby jsme nikdy nezápasili tady. Počkej, nech toho, nesnižuj tuhle organizaci, můžeme se podívat, jak je to tady vyprodaný. Organizace, já jsem sem proto dneska přišel, abych se na to podíval. To co dělají pro ty lidi, to je asi skvělý, ale zas pojďme si říct to, co říkám od začátku, pokud zápasí tenhle do zápasníku proti sobě, tak je to OK. Ale pokud by sem jednou vletěl profík třeba jako seš ty proti někomu amatérovi, tak to je ta doba, kdy se může stát nějaký průser. To už se stalo. Měl jsem tady zápas 2-2. Aha, no takže, vidíš, já to moc nesleduju. Takže to je v pořádku, nemám ti to za zlý. Nemyslím tebe, myslím tyhle ty zápasy, ale pojďme se profíci držet profíku a to, co dělá Clash of the Stars pro fanoušky, to je pro mě to neuvěřitelné. Oni z toho kluka dělají prostě super hvězdu. Vím, že měl říkal těžký život a lidi mu tady fandili, přestože prohrál. Takže to, co Clash of the Stars dokázalo, to je neuvěřitelné. Máš pravdu. Tak jo, já ti mockrát děkuju a těším se, až se potkáme třeba na sparingách a rád si s tebou za spáru vyměníme nějaký zkušenosti. Děkuju ti, děkuju. Tohle je tady, to je zábava pro chlapy. Já si musím vlácnout. Maxi, tady prosím. Fandím ti, držím ti palce. Neboj se ho, toč se za nohu. Maxi, toč se za nohu, pojď, to je ono, vokrec. Toč se, Maxi, na něj! Kde nech Maxi, ty hajzle! Maxi, na něj! Pojď! Maxi, vstávej na nohy! Maxi, vstávej! Vstávej! Pojď, Maxi! Ruce nahoru! Pojď! Maxi, ruce nahoře! Fox Green! Já ho miluju, kurva! Neskutečný nervy, duše mi srdce, sekne to se mnou! Pojď Maxi, kurva! Tvojde gol, ty šmejde! Ahoj holky, já vás zdravím, máme tady dalšího hosta, co jste říkali teďka na tu kombinaci, co jsem tady vyhodil, můžeš začít. Nebylo to špatný, ne? Až na ty zvuky, tak dobrý. OK, taky, že jo, bylo to jo, dobrý. Bylo to dobré, jo. Starý nebo? lepší než starý? Dobrý, tak já nevím, asi jo. Ale jo, horší. Ne, dobrý, jdeme seriózně už. Tak, dobrý. Holky, kvůli jakýmu zápasu jste tady? Asi
Asi holky 2v2 se moc těším, se zvědavá na jejich výkon. Já taky jsem zvědavá, chci vidět ty kozy, včera jsem to nestih. Taky jsem moc zvědavá a jo, uvidíme, kdo vyhraje. A který zápas se vám zatím nejvíce líbil? Max Green samozřejmě. 100% Max Green, ano. Souhlasím, skoro jsme tady všichni čtyři za jedno. Bohužel. Ale pro nás vyhrál. Ano, ano, v našem srdci je stále šampion. Každopádně jsem se chtěl zeptat, dokázali byste si představit mít zápas v Clash of the Stars? Ano. Ale asi. Ano, jo. Na TikToku už jsme tady mohli vidět, chlapi, a bylo to... Ano, já musím říct, viděl jsem, jak si boxovala do lap a samozřejmě my se máme v blízkých, takže jako to je v pohodě. A musím říct, že je velmi nadaná, velmi pohybově dobře nadaná a musím říct, že ty údery byly velmi čistý a na to, jak, že pokud, no počkej, jako beze srandy, krásně si krokovala do úderu, bylo to fakt libový, máš za to u mě, jo, takže za mě velký jako klobouček za tohleto, fakt jsem to nečekal. Děkuju. No cap. Co ty, zkoušel jsi třeba někdy bouchnout do pytle nebo do frajera? nebo do pytle frajera? Každý den. Takhle, my jsme měli v Leghausu nějaký trénink s Lesim a říkal taky, že mám dobrý postoj a že bych to měla zkusit, ale nevím, no, uvidíme. Každopádně můj názor je takovej, že mně se prostě holčičí MMA nelíbí, je to můj názor, úplně mě to jako nebaví a... Že bys chtěla, prosím? Kickbox bych chtěla zkušit. Dobře, kickbox, tak vlastně jako takhle to řeknu, bojový sporty mi moc holkám neseděj. Je to ale jenom můj názor a možná může být špatný, ale pro mě to není atraktivní, takže z tohle hlediska to takhle beru já. Tak jo, slečny, moc krát vám děkuju, jste obě velmi sympatické a... Děkujeme. Tak jo, užijte si dnešní turnaj a my se s váma loučíme. Bubu. Kombinace.